nějaký peníze. Tak, já potřebuju získat sbírku dvojic motýlů. Takže vy se vypravíte, až vám řeknu, do prostoru, kde ty motýly se usadily. Vždycky dva stejný. A za ty dva stejný já vám dám vždycky zlaťák. Za Viktorie, kapitán Santa Marie, jasně. Kdo je první důstojník? První důstojník Tobí. První důstojnice Tereska, jasně. Kdo je kormidelník? Tereska, Matilda. Tak a teď už zbývají ty lodníci a tak to je ten Miky. Plavčíci už se hlásili, zbývají lodníci, že jo? Já si tam nestihnu doběhnout. Jednou se těžký urám posádali prst. Nástup. Tak kdo chce dělat doktora? Jakub Sokol. Doktor si šel pro kostým. Jo, tak hele, já vám teď povím ten příběh, protože vy a musíte nazbírat co nejvíc toaletních papírů, abyste mohli tu zácpu a ten průjem řešit. Jo? Toaletní papír. Radši si vemte nočník sebou, radši. Náhradní kalhoty. Ho chytnu já, ten se bude modlit, aby ho chytil průjem. Tady přede mnou. Pojď sem. Marinko, honem běž, honem pro nějaký toaleťák. Přepadla tě sračka. Já vím. Ne, tobě. Babi. Výdej lístků se dělá zdržuje. Tobík to nestíhá trhat. Ježiš, já mám papíru. Ty vy jste Tady se hraje. Chyťte si doktora, tak oběž se. Terry, musíš běžet. Výborně. Ještě. Výborně, ty koušku. Budeš se nebezpečný zóně. A máš zácpu, ukaž. Máš zácpu. Jo, doktora. a průjem. Viktoria. Za mě. Tak ale Máš větší číslo. Halo, vodičky. To bude. Tak vy půjdete sem. No, poslední bude kapitán, ten bude mít nejtěžší úkol. První budou plavčíci, to jsou ty malí. Poběž. A nožence to předej. A předej to A předej to Mikyšovi. Mikimu. Miky a běžíme sázet brambory. Honem. Tadyhle dej jednu k jedničce. Podívej. Vem kýbl a utíkej ke dvojce semhle. Tam Tak a ty pojď takhle stranou a tím nepřekážíš a musíme jít chodit. Brambory, brambory. Vem kýbl. A běžíš jednou, protože... Tak. Dobrý, Poběž. dej to tadyhle. Ríšovi. Tak a Ríša běží. Utíkej, rychle. Míšo, pojď. Počkej, já musím si Tadyhle dej jednu bramboru. Ať vám rostou námořníci. Poběž. Hoď to tam. Poběž. Honem rychle a dej to, Dobrý, kdo je na řadě. Ne, Matildě. Matildě. Matildo, rychle ale. A Matilda dává všech 5. Vy moje brambory jsem ještě jednou, jo? Jo, on teď je až do 5, to nemusel, ale on dal je ještě dvakrát, ale kapitán. Říkáme, tady sebereme ty 2. Já taky zmizím. Výborně. A já zmizím. Ale tohle budou kvalitnější brambory. Protože zráli díl. No. Možná dostane na Ale zadek. to bylo chytrý. Dobrý Zikry, to byl dobrý To trik. byl dobrý trik, no. Za to se chytrý. Nepomáme. To ne, teda. A jak máme jich velký. Si myslím, ty od nich Mateo a stačí.
dneska se s ním jenom jako přemýšlet. Ale kdyby se ořezal ten strom, to by byl hezký maják. Vymýšlet, jak se to provede, víš. Tak tam dostaneš těch 220 nahoru. Jak se to vypůjde. Někdo ví, že tam číslo. Jeden a běžím 5 zpátky. Honem do ruky, jeden barevný. Máš to rád. Jeden. Tak, jenom jeden prokopem, jenom jeden. Víkovi to jde. Ten korálek. Jo, děkujeme. A běžíme A jdeme pro další. Odevzdáme ho na Vicky tam. Aha, pardon, já to... tady hodej a jdeme dál. Dobrý, a přesně, když jste šiku, kole, zase Tady je takový hluk, že se v tom ani nedá chvíli soustředit. Chceš to uchytnout? Když by ti to tady jsou nůžky. Tak já ti jsem dám Takovýhle, no. super, Ríšo, dobrý. My nemám ještě to. Ajajaj. Ale já vám ještě nechám chvíli čas na navlíkání, jo? Tak navlíkejte v klidu. To je ale piplačka. Já bych na to neviděl. Hlavně. Ríša už taky nosí. To znám, čuda. Černý vlasy má trošku světlý obličej, asi červenou vím, pusinku. Já vím, jaká to je. No, a vy Máma domy fuč. Máma domy fuč. Máma domy fuč. Ty mi dát náhrdelník? Ten krásný. Taky? Je to jak? Taková perla. Slečno, vy jste tak jednoduchý a tak dokonalý. Tak zaspívej, Mirku. Žárovka je pytli, ale pejsek tě furt poznává, ale je to teda divný, že jo? To máte? Je značí, takový ten pohled z boku, ale ten přímý pohled je fakt děsivý. Ten přímý pohled je děsivý. Jako... No mě někdo tvrdil, že jako třeba museli skákat do vody, nebo tak zajdu do zubů. Počkej, Zenda, ty jsi byl dost zvěra. Takže za 5 minut přijde kolaborační komise sklídnout vaše majáky. Kdo to poruštěný lítal? A nás je Kdo říkal, že má teda nějaký ten diplom na to, jestli ho tady může předložit? To je hrůza s tebou. Vychřice! Musíme zkoumat, jestli to vydrží vychřici. Dobře, takže předávám diplom stavitelský za postavení majáku a vaše loď může připlout z Japonska zpátky do Evropy a přestoupit před královského regenta. Hele, ledva to My tam máme i kamenou. tajemství výroby nebo stavby. To je konkurence tady. Hele, Ziky, Toby. Akorát se jim třeba musí trošku pomoct, aby se jako spojili jinak než... Ale jak se to může rozsvítit? Střílet jsme nenechali, jinak to dělali sami. Svítí to svítí. Svítí to krásně, no. Tak hele, tady máte diplom za postavení majáku a můžete se vrátit teda do Evropy. A až dojdeme teda tam, mapy si střádejte, abyste mohli najít poklad. Tady je. Luky, tady. Prosím. Jsem zvědavý, co přeloží Santa Maria. 8, 10. Takže tady máte do lodní pokladny 10 zlaťáků. A vy mám velký od vás, tak vy dostanete 11. Ty
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, protože se mi líbí tady ty velké kuličky. Tím právě. Já jsem posun. Ahoj, námořníci! Zásah! Tam nebudou pavouci. A jaký zvířata tam budou? To nevím, to bude překvápko. Tam budou asi želvy. No, já podržím. Seďte, holky. Vyvouši, seď tam. A kdy půjdeme my ještě? Teďkon pojedete. Teď jedeme. Ano, vždycky na jedno zvíře. To A kolik je zvířat? zvířat je 10, domů je 5. Tak si vemte zrcadlo. Zajdeme jeden k prvníku. Kapitáne, ke který bojce jede? Tak bojku. Máma. Já si taky jdu. Máte nějaký slabý motory? Nemáme slabý motory. Původně jsme měli záměr, že jako něco ty přední motory vemou, ale... Jdu tam já. Pojď sem. Máš ty 2 zlaťáky? Tady mám já neles. Ty máš? Máme další zvířata, spousty zvířat. Výborně, když to píšu. Tak pamatujeme si, jak jsou odstupničky boje napravo. Tak. Na prvním je červenoprsatejka, modronohej. To je želva sloní, velice vzácná. Jsou jenom 2 na ostrově. Želva sloní, no. Jste si jistý, že tam to, co jsem viděl, nebyla želva? Tak plavem tam jde na ty. Jo, to je divná želva. To má oči jak Číňa. Je to želva sloní. Tam projděte. Hele, medvěd. Musí ulovit jednu sloní želvu. Žáby. Pozor. Žáby se můžou chytit do ruky, ale želvu musíte chytit takovým speciálním hákem za krk. A teď bacha, to je všechno sranda. Ten kráter je tak příkrý, že tam nemůžete do něho vstoupit, to byste tam prostě zahynuli. Takhle to je, Jinak to nebude platit, Marinko. takže došáhnete až tam. Pokud se řetěz rozpojí, tak zvíře neulovíte a musíte
Je tam? Hele, zvučí Matildu. Tady, od tohoto, do té šňůry, tady ta půlka kráteru je loviště Santa Maria. Od toho provazu směrem tam je loviště Viktorie. Jdi za ním, jdi za No, ním. tak, v pohodě, můžete se přijít. Už druhou. No, vidíte, jak vám to jde. Může, jo, Dobrý, máte žábu. Tak, teď Matilda. Matilda jde Jenom na první Matilda se místo. Chyť se Bíby. Tady, Rýšo, ty se nepouštěj. Ty se nepouštěj, pevně se držte, pevně se držte. Kolik máme? 1, 2, 3, 4, 5, Dobře to dělá. 6, 7. Kdo bude lovit teď? Teď loví. No, oni se ještě můžou natáhnout. Tak vracíme se. Ne, tudy má. Je. Tady, podívej, tady je. Dobrý, a zpátky. Tadyhle tudy. Tamhle. Jo, tady je. No, ještě tam. Dívej se, Bibi, kam Vidí, za čárou. A natáhne ruku, co může. Oni to Ještě natáhnou ruku, dobrý. Čau, nesujte. My to máme hotový. Dobrý. Máš to taky. tak. A ještě si ho nedávají. Já chci džus. No jasně. Kapitánovi. Potom já. Hlavně si hlídejte ty žáby, jo? Díky, už má nalito pivo. Díky, já to podržím, prosím, ať se nezabiješ. Co bys chtěla? Já bych chtěla chleba se sýrem. Já... Tak počkejte na variantku. Z oslavenkyni tady musíte. Musíte ji připít. A máme popřát, ne? Sirky? Ještě nepí. Ještě pořádnej. Tak, to jsou narozeniny. U toho plavčíka malýho. Je tam ještě. Poslední, noha bolava. Dobrý je to. Šup tam. Krásku, super. Teď máte nabito a budete moct vyrazit na dalekou výpravu. A teď se připrav. Dalekým moři Na moři se pohybujou dvě velký perlorodky obrostlý perlama. Ty perly jsou jedlí. Bombony. Tady rychle teda. Dobrý, no, hezký. Super. Jak kouknout, jak jsou 7, co mají za zvířátka? Já se tady máte vy? Nebyl párek, víš? Vy jste tam? Já proto jsem se podíval na obraz. Ona za to nemůže. No? Ale to bytí tam stojí. To je uliční, co to mobička. Doprava na ten klásek, jak se házeli tu míčky, tam dostanete úchod. Česka. A jak by říkala vaše lodička? Viktoria, vítězství. Já. A vaše lodička? Santa Maria. U vás opět Víš, šperka, znáš šperka?
Tady vyrobila dva taková obrovská náramka v našich vysokých skaly. Rozumíš, skaly. Tam drahokámy. A v těch náramkách ty drahokámy, jeden, druhá, třetí, pátá. A ty všecky byly schovála do takový poklad, který ještě nějaká... Nesmí se domorodče! Doufám, že to nebude zase... Toho by se jeden posílala. Na stromě. Nějaká odměna. Musím se na něco turka zeptat. Ale to je turecká šavle. Podívej se, kam je ohnuta. No, vidíte? Šmik. A tehda tady sultán, to byl jeho syn. Ty všechny obě ty lodě vyhnal a poklad zůstal. A my tady teďka, co skončil sultán Solimán, čekám, až přijela Viktoria a Mária Santa. Že ten poklada toho Viktoria vysela. Vysela. Na stromu, to je jasný. A ještě je tam jeden velká podmínek. A to ten, že nesměla rozbalila, když našla. Borovice. A ještě bych rád upozornil, že to je tak do 15-20 kroků. Čekala momenti. A Santa Maria přistoupila a identifikovala. Tak já si myslím, že to dopadlo 50-50, jak říkala u vás Česká. 50-50, protože sezam nepoznal nikdo. Já doktora Karlova Ne, Na ruce. to není na rychlost. Klidu, tak. A nerozbalovala. Zde mapa. Mapa v oko neměla. Mapa neviděla. Ona slepá. Drž se, jo? Šlapej, pomáhej Mirkovi. Kdo mě trefí, má 3 body. Můžeš. Tobí. Ještě. On se pak snaží. Tereska. 3 body Tobí. No, nádhera. Standu. A Tereska. A kdo trefí? Trefí sklidovo auto. No. Maruška. No skvělý. No, paráda. Oba jste úplně úžasní. Tak a dole, Prokop a Býva. Jo. Skvělý, chlape, vy jste stejně na to. 800 bodů. No krásný. Dobře, hele. Házíš dál než kluci. Ještě máš zelenou? Bo to si už hodila, ne? Tak tady mám tu zelenou. Prokope, pozor. Dobře. A ale nebyl dokonalý. Pláče vodníček, čemu vyschálíček, testánek doklopal, čemu se ráčku dokapal, sám zbyl v povodí, ve hradě se nevodí, chtěl se potopit, aby měli děti klid. Sám zbyl v povodí, ve hradě se nevodí, šel se
Přijeli. Tady nebudu, já vidím obludu, já odsaď pryč půjdu, jí má mě strach. Chyťte tu obludu, sežere pálubu, tohle je holubu a chichocha. No dál nevím. Ať vám nic neupadne. No a proč? Cestu si tyhle ty nazbírané komodity, znamená ten pepř a to vzácné dřevo, ne, na zemi. To je podobný úkol, jo? Na zemi. To vzácné dřevo musíte nosit s sebou, to znamená, musíte do každý člen té posádky něco... No. Čím víc můžete směrovat. No jasně. Běž pomáhat taky svýmu kapitánovi sbírat. No, pomáhej, šikula. A hodně blízko. Ty dřeva voněly všelijak a dělali se z nich kadidla a vzácný nábytek. Tady ne, tamhle máte. No, tak Vzácná kadidlo, jo? Mhm. Prostě dejte to vždycky ke mně a je to. A potom na... Ty bogo! Ne, stop! Ještě to máte otevřít, ještě se to vyšknout nahoru. Dobrý. Tyčinku! jo, Mám to. Táne, mají všichni všechno na starost? Každý má něco na starost? Nesmíte to postrácet, protože byste neměli čím platit. Parátka! Každý musí mít něco. Ježíš. Tak druhý kapitán. Po ty nejnižší. Nebuď srát, ty. Nejnižší, super. Kanálama, Nevím, jestli budu umět správně říkat. Tak se počkáme na menší. Hezky, Terry. Paráda. Bravissimo. Když tak poslyšelo vůle. Ty bláha, už si tam skoro. Tak ještě naposledy. Ne, já už ne. Ještě jeden. Já bych to muset pustit, písničky. Pinky do toho. Nastoupí. Doupneš se na tamhle. Prosím tě, zachyť se. Tak, Niky. No, já udělám jenom tak. No. Se chyť, chyť se. Chytej. No, trhni. Pojď. No, má jenom, jsou jenom 2 masky, Máme ale si vždycky, když musíte si ty masky střídat. Teď poslouchejte, si jste... Jak přicházíme z Česka. Dobře, tam je moře. Ano. Dobře. Vítám vás v Benátkách. Co zde? Máte? Že by se ponořili do laguny? Zkuste víc po okraji. Po okraji kýblu. Není. Jo, Je a hned modrý. hezky. No, dobře, dejte dalším členům. A po okraji. To už jsem taky byla. Máš žlutý diamant. Prokop dostane, jen si diamant dáš Prokopovi u dětí. Prokope u dětí a zkus ulovit diamant. Máte všichni? Tapnu, co potřebujete. Sestavíte ho. Teď si, počkej, tam jsi nalepit. Já vím. Tak teď si jedno po druhém berte Já a, začnu od nejtěžší. no, a sloupněte, taky terko jedno vem a sloupni ten spodek. Tak, to vypadá, že to je. Výborně. Tohle ostří. To na to ne. Šál, Matildo. Tady, na židli. Tak to jste přivezli. Ukažte. Ne. Já ne. Kdo je odvážnější? Pojď, já to teda. Já jsem si. Tak jo.
ta Mária si poradila bez zlaťáků. To říkal tady ten kluček. Já chci Tak jsi hloupý. Já chci jedna klouzačky. Počkej, ale ještě utrhnou mapu. To je hra, to se musí... Ještě kousek Luky. Já vám to vyměním za tu správnou. A teďka jí zhoupni, nebrzdí. Musíte koupit za 20 zlaťáků. To si můžu... Brzduj ho vzadu. A drobní šetří si zase sem blíž. No, Márinka jí má krásnou teda. Ne, bílou jsem nechtěla. A stejně, ale nemám to ani v ní omočený v té bílý moc. Tak to je dobrý. Chtěla jsem. A taková vypadá jako modla Čába Jedolata. Takové vypadá modla Čába Jedolata. Počkej, uvidíte. Uvidíte, co to... Ale, no tohle potřebuje modrou barvu. Za chvíli se skácel za brankou. Z posledních sil dorazit. Já jsem krokodýl. Vynikající část prostě s přehledem. Ale jak to vypadá u kočiček? Dobrý. Funguje? A to je dobrý. Jsem tohle udržela jenom na těch dvou barvách. Se namašuje. Vadí, já bych nerada, abys byla úplně... Gratuluju. Tam je napsáno, že Tady máš Míša je lodníkem. Terko. Lodník námořní. Kapitáne, gratuluju. Tak jo. Malinko lepší příště umístit to Turecko. Bylo to v Rumunsku. Místu, kde najdete další mapu. Ta mapa vám řekne, kam máte jít dál. Tam bude další. Tam bude další mapa. Ano, oba doporučuji oboucet nikoli do kroksů, ale do slušné obuvy, protože půjdete hlava nehlava přímo k posedu. Jo. Odnesu tě nám. No ale modré to se mi líbí. Do přístavu vraků. Děkuji, vraku. Děkuji. Tak pojďte, hledáme obrázek. Mikouši, pojď, jdem na pokládku lodi. Musíme tady dveřma. Márinka. Já jdu taky pro svoji oře. Ocelový. Malinko, pojď se vyfotit. Vítězné posádky vykopali radostně poklad. Ríšo, pomůžeš mi to držet. To drž. Hezký. Super, námořníci! Jenom budu lítat já. A já bych řekla, že to je. Musíte to rozdělit podle druhu, jo?